Tamda Foods. Vše, co scháníte, tady máme. V Tamda Foods můžete nakoupit pro vaši domácnost, firmu nebo obchod. A s Tamda kartou nakupujete za bezkonkurenční velkoobchodní ceny. V rozsáhlé nabídce tisíců produktů v Tamda Foods nakoupíte domácí potřeby, drogerii, hračky nebo kancelářské a školní potřeby pro vaši domácnost nebo firmu. Najdete u nás české i zahraniční pochoutky a nápoje. Nebo si vyberete z mnoha exotických pokrmů, koření a sladkostí, chlazených nebo mražených potravin. S Tamda kartou vždy za velkoobchodní ceny i při nákupu jediného kusu. Navštivte nás na našich pobočkách v Praze, Brně nebo Ústí nad Labem. Také si můžete náš nákup objednat online s doručením po celé České republice a na Slovensku. Nakupujte s radostí v Tamda Foods. Váš úspěch, náš cíl.